Hello guys, welcome to game. Já jsem to vypnul, ježíš, jsem kokos. Je to docela, ten začátek byl docela dobrý s hudbou. Jmenuje se to BPMM. Bullets per minute. BMM is rhythmic action FPS roguelike where you are most shot, jump and dodge. The T-beat of an epic rock soundtrack. No, neumím anglicky, no. Ponoste se do náhodně generovaného dungeonu, kde jeden zmeškaný tón může vést k vaší smrti. A už mi to něco říká. Já si myslím, že jsem hrál demíčko. Můžete si to koupit za 16 euro, nebo 18. Je to střílečka z 90. let, nebo snaží se to jakoby napodobit. Takže pojďme na to. 60 předmětů je tam, ok. Jako střílet do rytmu je něco, to je pravda. Automaticky rytmic. Takže co tady postavy jako je? Jako když jsme zapnuli synchronizaci, tak to docela dělá kravál teda. Mě trošku nastavit. Ono je strašně ta senzitivita, přijde moc. Wow. A kde pak brali asi inspiraci týpci? Jako tam ty. Já se podívám, od koho mají ty tvůrci to, od koho se... Ne, tyhle ty tvůrci se neinspirovali, ale ty druhý. Totální havar. Ale lepší, kdyby to byla klasická střílečka, jako přímě.
Aha. Okay. Tres minus, sí. Zajímavé, jakoby, kdy otevřu to, kdy otevřu... Mě úplně rozsekali. Let's go.
Bloody leader.